Ten kamarát. Už tady čekám pomalu. No, hodinu už pomalu. A už docela sobě. Chvilku počkám, no, uvidíme. Tak. Čau. Čau. A proč mi tady volal? No, no tak chtěl jsem ti jenom říct, že jsem to chtěl tady s tebou poskoumat, protože jsem zjistil, že prý tady někdo umřel. Týpek s nějakou maskou dělal tady seance, nějaké rituály prostě a prý je to hodně strašidelný. To jako fakt? No. Nedělej si stranu, ale já jsem včera ve zprávách slyšel, že někdo zemřel v tady vesnici, tak třeba to bylo ono jako. No, můžeme se i tam koknout jako. No tak dám, jo, dám. Tak, tohle to je bomba. Jdeme do tady ty místnosti. No, já bych šel nejdřív hala tam. Tak ty běž tam a budu třeba tady to postavit. Jo, jo. Ty vole, kámo, pokud si tady, tady určitě něco někdo šlo, protože tady to bylo zbytečně. Jo, kámo, tak. Ty vole, no jo, kámo, tady je i dokonce nějaká postel. Ty vole, kámo, to je hodně špína, jdeme radši i na proskoumávat. Jo, tady jsme to rozkoumávali. No tak dá. Ty vole, kámo, to tady trošku vypadá určitě dobře. Určitě se tam teďka podíváme, vole. No to jo, tak jdeme na to. Tak dá. No ty vole. A tady je to nejvíc děsivější. Hej, kámo, koukej. Ty vole, kámo, já tam něco vidím, ale jo, fakt. Kámo, já taky. Tak. Kámo, vidíš to? Jo. Hej, já mám strach. Kámo. Hej, to bylo nejvíc děsivější. Teď. Já už tam nikdy nejdu. No, ty lidi měli pravdu. I ve zprávách, že tam někdo straší. Já mám až pusu na tam už nejdu. Já už tam nejdu v životě. Když mi někdo... Ne, nejdu tam. Já taky, ne, to je... To bylo takový děsivý, Románě. Určitě nás chtěl zabít, vole, nebo nevím, to asi... Tak vole. Jdeme dál. Já tady už nechci být, pojďme. Jo, jdeme radši dál. Ty vole. Hele, tam nějaká chatka. Hele, tam je nějaká chatka. Asi nám tam někdo pomůže, asi tam někdo bydlí, co? Tak asi jdeme se tam pomoct. Jo, jdeme. Pojdeme tam, třeba tam bude nějaká pomoc. Jo. Jo, já chci jí strašně pomoct. No, běž první. Jo. Slyšíš? Jo. Asi tam někdo je, jako? Pojď. Ty vole, jdem. My chceme jenom pomoct. Lidi! Ukaž se! Kdo jsi? A proč? A proč? Počkej! Co je to?